Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vám už známá právnička paní doktorka Jana Zvirtek-Hamplová. Paní doktorko, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Tak jak se slyšíme? Slyšíme se dobře, já vás slyším. Já vás taky, tak je to výborný. Takže tak. V první řadě se chci zeptat, jak vám funguje můza na skládání nových básní. No, to je teď trošku horší, no, protože jako nás trošku zasahuje realita, takže pak se moc básnit nechce, ale ono to zase přijde, já věřím. Takže momentálně moc nefunguje. Momentálně píšu odborné knihy, využívám toho času, který mi tím vznikl. Moc na můzy není ta nálada správná. No, ono není na ty můzy, no, já o tom vím. Já tady mám rozepsanou už pátou knížku a taky na ní se dostávám jenom občas. Tak, ono to přijde. Věřme tomu, že to přijde. Já taky jsem přesvědčen, že to přijde. To víte, že jo. Paní doktorko, co říkáte na stav práva zákonnosti v České republice po nástupu téhle vlády a po tom, co vyhrašuje nejvyšší státní zástupce Igor Stříž, po tom, co Don Pablo Blažek tvrdí, že se musí přijmout takové zákony, které by nedali žádnou šanci lidem, kteří budou souzeni za jiný názor, aby ty soudy vyhrály. No tohle to už přesahuje aspoň z mého právnického, laického náhledu, přesahuje všechny meze. Máte pravdu, protože já někdy nestačím... Jak to mám říct jinak? Nestačím zírat, jiné slovo mě nenapadá. A musím říct, jako člověk, který už něco pamatuje, bohužel, protože mám za 3 roky 60, což mě teda děsí, ale je to prostě tak, tak musím říct, že opravdu jsem i to projevila na Facebooku a podobně, což už jsem v životě nechtěla dělat, že si budu sama říkat nějaké výroky na kameru do mobilu. V podstatě opravdu mám strach. Mám strach, že tady zase se někdo zhlédl v tom, že tady může být totalita a že se k tomu bude zneužívat právo a dvojí metr, ono stačí už určité hodnocení prostě různých situací, různým očima se díváme na pojem války, různýma očima se díváme na různé národnosti a v podstatě tím legitimizujeme nerovnost dokonce až tak do takové míry, že v podstatě to, co tolerujeme jiným, netolerujeme vlastním občanům. Čím dál víc mi to teda lidé píšou, takže na konci toho slova bych řekla to, že alespoň to působí tak, že se lidé začínají probouzet z takového toho prvodního svatého nadšení, že zákonem praví všechodem jde usměrňovat názor. Takže musím říct, jako advokát se toho děsí. Děsím se to slovo. Nějak nám to zlobí. Já se toho taky děsím. Nakonec jsem to zažil i na vlastní kůži, protože tady už jsou, ale to je po nástupu Rakušana a vůbec tady té vlády. Takže už začínají volat k výslechu všechny, kteří jsou aspoň trochu známí a nemají úplně stejný názor na politiku této vlády. To znamená, že oni si vzali to heslo bolševiků, kdo nejde s námi, jde proti nám. A oni nás tady ostrakizují, kriminalizují a přitvrzují těma šroubama, kam to může dojít, jak se mají lidi bránit. Přece nemůžeme být trestáni za to, že mám jiný názor. Říkáte to velmi říct, že ono už takové určité náznaky byly už za minulé vlády. Musím říct, že tady od této jsem si slibovala trošku něco jiného, byť jsem nepodléhala nějakým iluzím, že už žádné vlády nepodléhám iluzím, ale tady toto opravdu, co se děje, je nadmíru mého chápání. Může to mít několik důvodů, já říkám zase do toho, tak nevidím, že jsem ponořena do své práce, k tomuto utíkám, jsem to už chtěla kdy dělat, tak v podstatě buď je tam
nějaký diktát od někud, že teď, když to řeknu teď velice zjednodušeně, takhle si to přeje Brusel, protože tam také tyto tendence jsou už jako mnoho let, a nebo tato vláda nemá dostatek sebevědomí, bojí se jiného názoru, na které bohužel vláda musí být zvyklá, vláda demokratického státu musí být zvyklá na jiné názory, musí umět přijmout elegantně, věcně, musí někdy, pokud je. Ale tady je takový strach z těch jiných názorů, takové, že v podstatě už nám tady vzniká nějaká funkce, která správnost informací, vrchní cenzor se tomu říká v jaksi ano, v kuloárech. Potom nám tady vznikají prostě jakoby, že se bude rozhodovat, kde vlastně se bude informovat a podobně. A v podstatě se začíná velmi tlačit na tu trestně právní odpovědnost, což tady léta nebylo. Tady, aby byl někdo stíhaný za nějaký názor nebo čeho, jak si odpovědět, já chápu, že kdyby někdo vyzýval k páchání nějaké trestné činnosti a podobně, tak to stíhejme. Ale to není názor, to je prostě jasně uchopitelný trestný čin. Ale v podstatě příklad, teď úplně přesně nevím detaily, ale nějaký živnostník na svou provozovnu, tuším, že to byla restaurace, dal, že v podstatě nechce, aby tam chodili uprchlíci, že má obavy ze zdravotních dopadů. Ano, četl jsem. Nějaké razy, že ti lidé nejsou zdravotně na toho i prostě jsem četla ty titulky, ještě jsem se tomu teda neměla čas příliš věnovat, říkám, podívám se na to o víkendu, zajímá mě to vloženě z toho advokátního hlediska, okamžitě, že diskriminuje a tak podobně. Když tyto nápisy byly o tom, že nebudou obsluhovat občany ruské národnosti, tak to bylo v pořádku. Když nemohli čeští občané jenom proto, že chodit svobodně do provozoven, to bylo v pořádku, to diskriminace nebyla. Prostě to právo se začíná používat velmi selektivně, jenom proti ní. A tohle vždycky dělali totalitní režimy. V podstatě to právo nebylo demokratické. Bylo skutečně vládnoucí třídy. A bohužel, my tady to prostě jaksi tolerujeme. Prostě nám vadí, že máme dvojí metr. Dvojí metr v právu je neskutečně nebezpečná tendence, která vede k tomu, že právo potom není právo, ale je to bezpráví. A bohužel já to pamatuju ten bývalý režim, a to ještě už je tedy v mírnější podobě, ale protože jsem se zajímala velmi o historii, o zákulisí Mnichovské dohody, zajímala jsem se o 50. roky, potom samozřejmě 68. rok a podobně. Zajímala jsem se o to humanitární bombardování a tak dál. Takže prostě mě nejvíc děsí dvojí metr. Že mám různé názory, mě jako neděsí. To je normální, že lidé mají různé názory. A já je rádím někdy ve svých blozích, že respektuji jiný názor. Nicméně tady se stává jakoby, že stát říká, my nebudeme respektovat jenom po našem. To znamená, máme na to teď už i funkci, to jsem úplně jak si nepochopila. A budeme informovat jenom jednolitě. Ty jiné názory nepustíme do televize. Jedna demonstrace, kde je 5 000 lidí v televizi, je druhá, kde je 5 000 lidí nebo i více, není. Opravdu je to velmi nebezpečná tendence a mám pocit, že si to ještě dostatečně neuvědomujeme. A měli bychom něco proti tomu dělat. Představte si, já jsem 2.7. roku 2020 tady měl pořad v rádiu se spisovatelem, historikem a dalším člověkem s historikem o Katyni, protože se po letech odtajnili nějaké tajné dokumenty, dřív nebyly k dispozici, a tak jsme se zabírali nad tím, právě nad těmi novými podněty a novými dokumenty. Takže to ono nemuselo všechno být úplně tak, jak to bylo. A představte si, že za tento pořad mě přivezli osobně dva maníci z protiteroristického oddělení policie České republiky. Osobně mě přivezli předvolání k výslechu. Dneska se to nazývá podání vysvětlení. A bylo to právě kvůli tomuto pořadu. Já jsem tomu nechtěl věřit. Je to 80, možná víc let stará záležitost, je to pro historiky.
A my jsme byli kvůli tomu vyslýchaní. Teda popravdě řečeno, já jsem nic neřekl. Já jsem jediné, co jsem tam řekl, to bylo moje jméno, narození, bydliště, číslo telefonu a to na ostatní jsem odmítl vypovídat, protože já jsem to neuznával, tady to vyšetřování. Jo. Chápete to, paní doktorko, že tohle to se vůbec může dít? Nechápu. A právě mě to vadí takhle, prostě snažím se sledovat veřejný život, já tedy zejména z pohledu mé samosprávy, ale vás to přivede k těm zákonům, přivede vás to, k sněmovna schvaluje, mě to přivede k tomu, jak starostové jsou stíhání za každou banalitu a takzvaně tam nahoře projdou prostě milionové škody. Ano. Takže to mě zase přivedlo k tomu, že jsem se tomu začala zabývat a současná situace o to stonásobně mě to k tomu přivádí. Jako člověk, který bojoval prostě v tom listopadu, tak já mám pocit, že teď jakoby se některé historické věci jak si nehodí, jako by se měly smazat, jako by měly v nich. Já třeba i ten dvojí metr na to, že se teď jaksi třeba západní státy idealizují, západní státy podepsali Mnichov, prostě nás prodali tehdy a jako člověk, který se zabýval dějepisem, dějepisu maturovala, tak ano, bylo špatně 68. rok a podobně, ale musíme brát stejná měřítka. Není bombardování humanitární a nehumanitární. Prostě bombardování je bombardování. A teď mi vadí i to, že máme dvojí metr na vlastní občany, na občany přicházeného státu. Naši vlastní občané bez různých cestů nemohli ani ke kadeřnici. Teď nám sem přichází 100 000 lidí a věřím tomu, že řada z nich potřebuje skutečně pomoc a já jsem opravdu člověk, který pomoc považuje za podstatnou součást života. Říkám vyzvánka, že v podstatě já bych pomáhala jako prostě každému, kdo to potřebuje. Ale jak to, že teď prostě nemusí procházet lékařskými vyšetřeními? Jak to, že se nezajímáme o otázku bezpečnosti našeho státu? Dnes jsem četla dokonce na serveru tuším Seznam, který se jaksi profiluje jako provládní, ano. Nebo tak to je vnímán obecně, tak tuším, že tam jsou napsali, že 100 000 lidí je tady, je stát, o nich nic neví. Jak je to vůbec možné v dnešní době? Takže já mám pocit, že byly snahy jakoby těch politiků budovat si nějaký image, nějaké PR a zapomínají na své vlastní občany, jako by ty tady nebyly. Dokonce padl výrok, že se vláda nemá starat o občany z úrovně sněmovny, to mě teda fascinovalo. Ano. A jak to, že tedy to neplatilo, když tady COVID, se starali o nás, o každý náš pohyb. Takže skutečně já mám pocit, že buď tedy, jako jsou tam takový amatéři, nebo na podobné situace hodnotí různě, mají na různé lidi různá měřítka, na různé názory různá měřítka. Přečetla jsem si titulky o maďarských voleb a často by se Rudé právo za ně nemuselo stydět. Takže Rudé právo pamatuju, na rozdíl od těch mladých děvčat ve sněmovně, tak skutečně mám z toho obavy, bojím se toho, bojím se o demokratický právní řád, bojím se o principy právního státu, protože právo je můj život, můj obor. Prostě právo miluju, to jsem si proto jsem ho zvolila, ale já mám pocit, že teď už se z toho práva stává bezpráví a co víc, zpráva, jak se zákony, aby, tak zpráva se zase má stát nějaká prostě pěst vládnoucí třídy na ty, co si dovolí říct, ale vy nemáte pravdu. A už takovýto názor asi budí obrovské emoce. Ale oni bohužel často opravdu nemají pravdu. Takže jediné, co zatím nás zachraňuje, neříkám. Skutečně jediné, co zatím bych řekla, nemám o něj obavy, třeba nemusím být spokojena, ale nemám obavy, zatím si držíme nezávislé soudnictví. A už mezi ale právníky padají otázky. Ale jak dlouho to tak bude? Přesně tak. Nebudou se potom soudci bát rozhodovat, protože pokud třeba je bude vláda, a teď je jedno, která, to může být tato jiná, já ty vlády opravdu neřeším stranicky, já je řeším podle toho, co dělají. A ty výroky, co dnes padají, já skutečně jim v podstatě nevěřím. A nevěřím tomu, co prostě dělají.
Jo, takže já teď cítím, že je ohrožena bezpečnost naší země, tedy výrazně, jsou ohroženy principy právního státu a právo je hrubě zneužíváno, nebo je záměr ho hrubě zneužívat. A já nevím, že by si některá vláda v minulosti, ať se nám líbila nebo nelíbila, dovolila zřídit funkci někoho, kdo bude dohlížet na informovanost a dezinformace a podobně. Jo. Kdo to, Takže, kdo to bude hodnotit, že? No, no. No. A teď už jako se bavíme o jiných pojmech a tak dále. Skutečně mám z toho strach. Mám z toho strach, než už se mi to nelíbí, a třeba mám jiný názor. To jsem měla všechny vlády, že já jsem hodně kritik některých věcí. Potom já jsem dole, když vidím, jak to dopadá na ty, že já jsem si hájila samosprávu, rysovali všechny víceméně někdy negativně, že ty obce zbytečně v uvozovkách tedy dusily a chtěli po nich jako vrátit dotace a podobné věci. Ale to už není v této rovině. Teď se bavíme o naprostých základech fungování demokratického státu. Demokratický stát má mnoho samozřejmě úskalí, ale teď ty prvky, co se zavádějí, to jsou prvky totalitního režimu. A mohu to říct jako člověk, který to opravdu nezná teoreticky, ale který to zažil. Takže když slyším ty mladé tam prostě vykládat takové věci, tak odborník žasne, laik se diví, říkal můj tatínek. No, takže asi tak, mám z toho strach. Mám strach z ohrožení naší bezpečnosti tím, jaký sem proudí naprosto nekontrolovaně penzum lidí. Mám strach i o zdravotní stav, protože ti lidé zdravotně nejsou nějak prověřováni. A mám strach o principy právního státu, který už teď dostává trhliny. A to jsou naprosto základní věci, abychom tady mohli svobodně dýchat. A to je skutečně ohroženo. Cítím to každým dnem. A není to jenom tak, že by bylo ohroženo v podstatě jako stát, jako celek, ale my tady budeme za chvilku ohroženi jako jednotlivci, protože podívejte se, na Ukrajině propustili všechny zločince, mafiány, gangstry s tím, že dostanou zbraně a půjdou bojovat proti Rusům. Ty gangstři a ty zločinci do té armády nenastoupili skoro vůbec žádný, ale využili otevřených dveří do Kořán a cpou se k nám sem do České republiky a to je těch 100 000 lidí, o kterých nikdo neví, protože ty tady mají tady spojení s těmi bývalými mafiemi ukrajinskými, které tady v podstatě devastovali život těch ukrajinských dělníků předtím. Tak ty vědí kam to. A teď už jsou popsány případy, jsem četl taxikáře, co zažil na vlastní kůži v Praze, jak tam ti takzvaní uprchlíci před válkou jeli od baru k baru a vytipovávali si mladá děvčata, která chodila tam po té Praze, že by je mohli sebrat a využít. Mnohdy to byly, mnohdy, a to bylo odpoledne, takže to mnohdy byly i nezletilé. Bylo jim to jedno. A to si tahle naše vláda neuvědomuje, že tohle všechno jsem pustila ze Slavobránou. Pokud tady toto mohu okomentovat, za mnou s různými příběhy chodí různí lidé. Já se přiznám, že nemám až tak času třeba tomu věnovat takovou spoustu hodin, ale zase jsem třeba viděla na obcích u starostů, kteří skutečně pomáhali a byli tam maminy s dětma. Proti tomu nic, ale já mám pocit, že toto je jenom určité penzum těch lidí. Ty maminky s těma dětma, co třeba přijedou za těmi táty, co tady pracují. Ano, nic proti ano. tomu. Ale já mám právě pocit, tady se absolutně škrtlo, ty lidi prověřili. Mě by ani nedělal obavy ten počet, kdyby to byli ty lidé, co jsem někdy v těch městech viděla, skutečně. Že já si třeba té pomoci těch starostů tady těmto lidem nicméně, právě proto, že vím i o těch dalších věcech a dokonce jsem dneska, jak jsem trošku jenom přeletávala tisk cestou, tak už jako čtu, že i státy na to mají různé názory, že teď tam vystoupila nějaká ta skupina, teď si vzpomenu ten její název, ta ukrajinská, kde si vystoupila v televizi, je z toho obrovský skandál, že to jsou vlastně teroristi a vystoupili hned nějak po boku nebo poté. Já mám totiž pocit, že my příliš, jako bych řekla tomu, co se tam jako tvrdí ze strany Ukrajiny, věří. A ono to někdy není úplně v pořádku. Dění na Ukrajině poslední roky, tak
rozhodnutý skvětající stát a ti lidé se tam mají dobře. To prostě není pravda. Já jsem tady, tady nebyla tato situace. Mluvila 4, 5, 6 let zpátky, že třeba jsem na ně narazila skutečně na nějakých pracovních pozicích v rámci mých obcí a podobně. Tak prostě ti tam popisovali, co se tam děje na té Ukrajině. Takže a teď, jako když vidím, přišla mi taková dobrá otázka pro, bych řekla, naše občany, měli bychom se, zda ukrajinský prezident už nějakému státu poděkoval. Já jsem to nenašla. Takže já mám pocit, že samozřejmě jsou tam konkrétní lidé, civilisti, co potřebují pomoc, to jsou všude. To byli kdysi v tom Srbsku, to odnesli civilisti, odnesli to v jiných zemích civilisti, kteří jsou ti chudáci s těma dětskama, já se na neumím prostě představit, že by se to dělo tady. Ale já mám pocit, že my jsme prostě po té, co jsme přistupovali k skupině s názvem, já to teď řeknu škaredě, jakoby v uvozovkách, tedy Ukrajinci, tak se v ním přistupovalo určitým způsobem v minulých letech. A najednou jako by se to úplně obrátilo. Ano. Kdo tam odtud přichází, je svatý. Nikdo samozřejmě nepáchá nic špatného. Na Ukrajině se nic špatného nikdy nedělo a neděje. A to prostě není pravda. Tam to má daleko k demokratickému státu. Ba naopak, jako říkám, tam jsou nějaké polo prostě vývoji, samozřejmě odsuzují jakýkoliv vojenský útok, to musí odsoudit každý. To znamená to, že se snažím být, stát nohama na zemi ve vztahu k Ukrajině, neznamená, že schvaluju, co dělá Putin. Ale my jsme do této polohy stavění, to prostě není pravda. Ten, kdo řekne pochyby, prosím vás, musíme prověřovat lidi, co k nám pouštíme, protože prostě to může být ohrožení bezpečnosti. Mluví o tom i třeba generál Andor Šándor, jakože to není taková legrace, mluví o tom odborníci. Teď jsem četla taky nějaký rozhovor s nějakým zahraničním poradcem. Říkám, nejsem v tom odborník, snažím se na to dívat selským rozumem a trošku znalostí práva, jak říkám, ale také z pohledu člověka, který už má taky nějaké roky něco zažil, sledoval ty různé konflikty na území Evropy. Ale mně třeba se líbilo, jak teď Orbán řekl, já vám dám prostor a pojďte se zkusit domluvit. Prostě místo, aby jsme se to snažili jako uklidnit ten konflikt, tak já mám pocit, že se ten konflikt snad někomu hodí. Protože to jinak jako ne vysvětluje tam, že tam prostě se pořád posílají zbraně. A teď to taky kdesi bylo nějaký titulek v novinách. Program jednání je zbraně, zbraně, zbraně. Pro Boha, program jednání by měl být mír, mír, ano, mír. Ano. Takže já mám pocit, že my se příliš jako Česká republika jakoby pleteme do toho konfliktu, měli bychom k němu přistupovat jaksi střízlivě. Mělo by se tam veškeré úsilí všech států v Evropě by mělo směřovat tomu, aby se ti dva se tam teď v uvozovkách prostě perou, aby se uklidnili, ale to, že jsme takovou jakoby ostrov, kde bude 10% snad být, mě naprosto nenechává klidnou, protože skutečně Ukrajina je stát svérázný, se svéráznými praktikami právními, se svérázným nakládáním se svými občany, čímž, jak říkám, znovu zdůrazňuji, naprosto neospravedlňuji, že jim měl někdo napadnout. Ale tam prostě bujelo několik let, byla to otázka času, kdy se to asi stane. Ale my teď najednou jsme úplně rozevřeli náruč, aby jsme tady vybudovali. Pro naše děti nejsou místa ve školkách, pro naše děti nejsou dostupné lékařské služby. Já mám příběhy přímo ve své rodině, kdy v čekárnách lékařů jsou desítky uprchlíků z Ukrajiny, kteří čekají, nebo čekají, abych to ještě řekla, kteří uplatňují přednosti, protože prý údajně, to tedy nemám černé na bílém, říkám rovnou, požádám o to lékařskou komoru, že údajně takový pokyn, že kdo je první u lékaře, u nás u lékaře, chce bezplatně jaksi čerpat naše zdravotní služby, tak chápám jako akutní, to znamená s přednostním právem. Takže ono opravdu jednou byty, školky, lékařská péče, všechno, že učení jazyka, všechno, ale a že někteří ti ukrajinští uprchlíci šli i na dvě místa, aby získali dvoje ty dávky, jsou takové případy. Ty lidi sem pouštíme bez kontroly. Já tvrdím, že by tam ta kontrola být měla a potom pomožme skutečně třeba i tisícům lidí, kteří to potřebují.
Ale otázka je, zda to děláme těm, kteří to potřebují. Jo? A nejsem o tom prostě přesvědčena. A do toho jde, jak jste správně zmínil, taková ta péče o tom povoleno říkat. No tak to už mě teda potom hlava úplně nebere. A ono to jako jde člověk ještě... není úplně, Ono, úplně paní hloupý, doktorko, který to se je... hlavně bojí o tuto zemi. Ono to je ještě horší. Podívejte se, jak tato vláda, tím, že má tu 108, naprosto pohrdá jakýmikoliv zákony, ústavou, jednacím řádem sněmovny, demokratickými principy a nátlakově a většinově si prosazuje všechno to, co chce, i když to není v rámci zákonů. Podívejte se jenom, o 2 měsíce si tato vláda prodloužila nouzový stav, i když zákon jasně říká, že smí být prodloužen jenom o 30 dní a pak musí znovu žádat vláda sněmovnu o souhlas s prodloužením. Ne, tihleti si to prodloužili rovnou. Nouzový stav je téma. On totiž to zákon takto neříká, že může být jen o 30 dnů a na to oni sázejí a zneužívají tady toho výkladu. Dneska jsem zrovna tento výklad slyšela z úst jednoho z pirátských politiků, který řekl, že to zákon neupravuje, takže se to může déle. To je prostě naprostá, prostě nechci to jako nazvat stupiditou, ale pokud zákon říká, že může být nouzový stav jen na 30 dnů vyhlášen, tak automaticky výkladem platí, že pro Boha potom nemůže třeba být prodloužen na rok. To by tím výkladem mohlo být jako prodloužen nouzový stav navždy, že to zákon nezakazuje. Ano, ano. Že opravdu, to je já ono. Říkám, že to ti právníci vlády neví, tak 650 nebo kolik těch opatření bylo zrušeno, že jo? Ano. A teďka nehovořím o konkrétní vládě, ale v podstatě vládní právníci by to právo měli znát, aspoň předpokládám. Ale bohužel se to tak jako neděje. Další takže věc. Nouzový stav je taky protiústavní. Další věc. Nouzový stav se vyhlašuje pouze v situaci, kdy je nouze, stav nouze nějaký, ale my tady žádný stav nouze nemáme, protože ti uprchlíci z té Ukrajiny, ty jsme si mohli regulovat. Tak, jako to dělají jinde. My jsme jich sem nemuseli přijmout 500 000 nebo kolik jich tady už teďka máme. Takže oni si to dělají v té... Nemáme stav pandemického. Já to říkám, tato vláda buď má strach z toho, že jako neobhájí to, co prostě a bere si jako berličky právě stav pandemické pohotovosti, nouzový stav v okamžiku, kdy to tak vůbec není. Jo. Takže ještě mi tomu teď chybí a teď to jako zákaz vycházení po 9. hodině. Ale ono to přijde. Takže opravdu to právo... Pravdu. Takže ono to právo je skutečně hrubě zneužíváno. Já jsem teď zadala, jsem napsala na Facebook, že hledám nějakého ilustrátora, který mi udělá obrázky kniha ústavy a na tom prostě bota, jak je pošlapávána, protože chci vydat takovou publiku. A v podstatě opravdu jako jsem nezažila, co se děje poslední 4-5 měsíců. No ono to tedy bylo i za té minulé vlády, takže možná už rok, dva to trvá, rok a půl to trvá, jak se ústavní principy pošlapávají. A já musím říct, že právě já se bráním velmi tomu pohledu, jakoby tomu politickému, protože já do politiky nemířím v tuto chvíli, ale jako opravdu nechápu, z čeho třeba vyplývá takové to obrovské, to verbální uznávání, toto je nejlepší vláda, jakou jsme kdy měli a tak dál. Absolutně nemám tento názor kvůli nakládání s právem. To není otázka názoru, co ta vláda konkrétně dělá, protože na tom mohou být jiné názory. Některá vidí jako prioritu to, jiná vidí jako prioritu to, některá chce takový rozpočet, některá takový, to je všechno naprosto v pořádku. Ale tady skutečně se hazarduje s principy právního státu, tak jak ho známe naštěstí už těch 30 let a teď jako bychom na to měli zapomenout. A já už jsem u spousty kolegů advokátů, teď jsme zrovna měli takovou schůzku neformální a já už u nich vidím, ty hele, já vím, že máš pravdu, ale já se o tom bojím psát. Jak to, že ty se nebojíš? Mě kladou otázku, zda se nebojím.
Já říkám, pro boha, snad mě říkají, aby tě nezlikvidovali. Říkám, jak mě mohou zlikvidovat, pro boha, když normálně vykonávám svou práci, snažím se ji vykonávat dobře, advokát musí být nezávislý a že prostě publikuju nějaký názor, že toto je protiústavní, potom konec konců ten ústavní soud tak mnohokrát rozhodl, když to kolegové z Pro Libertate dávali k soudu. Takže dokud máme nezávislé soudnictví, tak snad se máme možnost ubránit, ale já říkám, aby prostě už i ty zákony nezměnili, takže tam ta obrana třeba nebude. Jo. No ano, o tom že mluvil. Když silní ten nouzový stav, tak mohou znásilnit úplně všechno. Jo. A přesně o tom mluvil ministr nespravedlnosti Blažek, Pavel Blažek, který řekl, že v současné době, a mluvil s tím v souvislosti s tím zavíráním těch nepohodlných webů, tak řekl, že to bylo na hraně, sice, že to bylo na hraně, já bych řekl, že to bylo za hranou zákona, ale že teďka musí, mají v úmyslu umlčet všechny, kdo jsou uslyšet a nesouhlasí, mají jiný názor, nemusí dělat trestnou činnost, nemusí burcovat lidi k revoluci a k násilí, nic, jenom mají jiný názor, takže musí připravit takové zákony, aby tito lidé před soudem neměli šanci vyhrát. To znamená, že jestliže budu mít jiný názor, než má pan Blažek a než má tato vláda, tak budu odsouzený na doživotí. A to může být rád, že tady je zrušený trest smrti. Já jsem pana Blažka poslouchala, pak jsem se nějak dívala taky, co třeba v oboru právo a tak dál, jak si v minulosti třeba dokázal nebo něco podobného. Jako říkat, uděláme takové zákony, aby ti lidé nemohli vyhrát. Soudruzi si dali do ústavy vedoucí úlohu KSČ a potom v podstatě to, co se tu dělo, bylo v souladu s ústavou. Ono, ne všechno, co se napíše na papír, je mravné, ne všechno, co se napíše na papír, je, když to řeknu, otázkách základů právního státu. Ale co, aby se teď řešilo to, co se řešit má, třeba dopady opravdu toho konfliktu Ukrajina-Rusko, protože já vím, že už lidi malou z poslední finančně, psychicky, prostě už nemohou dál, dnes se s obrovskou pompou ohlásilo tuším koruna 50 na litru benzínu v litrech, ale to by na to člověk musel mít, bych řekla, ještě jednu pracovní dobu, aby tohle všechno dokázal třeba tak komentovat z hlediska práva. Jsem ráda, že už těch právníků se probouzí čím dál víc a musím říct, že čím dál víc se jim to nelíbí, byť třeba nechtějí být vidět, ale prostě pomáhají nám ostatním formulovat určité názory a tak dál, protože už všichni z toho máme strach. A ten strach už je, jak říkám, když jste to správně řekl, není to tady před malou chvilkou, to už není o takových těch teoriích stát a podobně. To už je o dopadech na jednotlivce, že ten jednotlivec bude moct být trestně stíhán za názor. Když bude trestně stíhán za názor, tak nedosáhne třeba na funkci ředitele školy. A toto přesně prostě tady bylo za těch soudruhů. Já jsem to zažila, tady ty selekce, tady to kádrování, byly kádrové posudky. Ano. Byly kádrové posudky, kdo může studovat. Jo? To také téma, co se prostě na školách nebo dělo moci, protože jsou ruské národnosti, o přejmenovávání ulic nemluvě, o zákazu Čajkovského nemluvě, no. Co se děje Jarku Nohavicovi nemluvě. Když mě spustil první písničku Jdou po mně, jdou, tak tam byl aplaus. Já věřím tomu, nebo doufám to, že bavila jsem se s lidmi, kterých si velmi vážím, už třeba jsou dávno v důvod, aby měli klid na duši, kterých si velmi vážím po odborné stránce, nebo kterých jsem si vážila v politice, když byli. Říkám, pro boha, co máme dělat teď my ti padesátníci, šedesátníci, když toto vidíme. Tak oni jsou v klidu a říkali, dívejte se, oni bohužel dělají tolik chyb a už je to tak strašně vidět, že to jednoho dne prostě ty lidi probudí, protože to není možné, aby je to neprobudilo. Takže v podstatě možná, když se teďka takhle vrší ty chyby, když se prostě chce cenzurovat, máme člověka, co má hlídat informace, máme tendence dělat zákony, aby prostě ty názory mohly být stíhané. Verbální trestné činy jsou nejhorší soudce, která může být zneužívána.
samozřejmě některé verbální trestné činy mohou být, ale ne tak, jak je to pojímáno teď. Nemůže být rušen koncert někomu, protože odmítne vrátit nějakou medaili. Pro boha, to už jsme opravdu někde v totalitě. Takže já kolem sebe aspoň to cítím, jak v oboru advokacie, tak v oboru samosprávy, tak v oboru, tak prostě u přátel a podobně, že říkali, no my jsme jim tak jako věřili, ale teď už jako máme opravdu obavy. Kontroluje ty lidi, co sem jdou, někdo, kontroluje se jejich zdravotní stav. Teď jak tam chtějí stíhat toho člověka, co řekl, že tam uprchlíky nechce obsluhovat, že má obavy o své zdraví, s ohledem na to, co se tady dělo 2 roky, tak je to naprosto na místě, protože nás dusili, že říkám, jsme nesměli ani ke kadeřníkovi, byť jsme byli třeba zdraví. Tak najednou říkají, jak to, že tam je to jinak a jak to, že my jsme nemohli nikam a jak to, že když jako tady nemá jako stát byty pro nás, jak to, že je chce stavět někomu jinému. Takže ty otázky se začínají klást a je otázka, zda teda lidé si to nechají dál ještě líbit, nebo potom v určitou chvíli řeknou stop. Jo? Bylo to vidět, jak teď znovu se ohlásilo, že budou kvůli uprchlíkům povinné roušky pro děti nad 6 let. Já jsem si schválně spočítala své maily. Z celé republiky mi přišlo asi 14 000 mailů, co budeme dělat, jestli bude proti tomu nějaká demonstrace nebo nějaký bojkot. A to už psali lidé, kteří mi psali, my jsme s vámi zpočátku nesouhlasili, ale teď už prostě opravdu je to jako moc. Takže potom nezbyde než ti lidé, potom to nepomůže pár lidí, co to pojmenovává. Nás akorát opravdu mohou třeba začít nějakým způsobem omezovat v možnosti promluvit do televize, do rádia, děkujeme Bohu za tyto stanice a tak dál, ale teď už říkám názvou i do rádií a tak podobně. Tak bez toho, že by potom povstali lidi v nějakém větším počtu, to prostě nepůjde, pokud si nedají jinak říct. Takže pokud to lidem nevadí, tak potom musíme říct, je to jejich chyba. Pokud by jim to vadilo, že najednou budou mít zakázáno opět něco říkat, že nebude mít někde nějakou vlaječku, to už je podezřelé. Jo? Takže jsem projížděla Prahou předevčírem. Říkala jsem si, jsem ještě v Česku. Jo, jela jsem kolem Národního muzea, jela jsem tam tou jižní spojkou. Všude prostě jenom prostě modro-žlutá barva. Takže já opravdu jsem vlastenka, jsem hrdá na Českou republiku, jsem i prostě hrdá Moravačka a všeho moc je prostě příliš. Jo, a já jsem jako zažila, když jsme byli nuceni lepit ty vlaječky do těch oken, jak to je v těch filmech, svěráka a tak dál stvárněno, tak my teď nakonec nejsme nuceni, my to děláme dobrovolně a ještě se neptáme té naší vlády, ano, pomáhejme, ale pro boha, myslíte na naši bezpečnost, myslíte na naše zdraví, jak to bude potom, když to skončí, to ti lidé odejdou nebo tu zůstanou, oni krčí rameny a neví. Jo, takže jako přece my nemáme povinnost obětovat naši zemi, protože dvě země se nezhodly a to ještě dvě země, které obě mají vážné problémy s demokratickými principy. Tím samozřejmě znovu opakuju, protože je to zneužitelné, že odsuzují agresi Putina, ale současně mám, bych řekla, i výhrady k aktivitám, výrokům prezidenta Ukrajiny a mám výhrady k tomu, co se tam dělo na Ukrajině poslední roky, že to postihovalo obyčejné lidi a skutečně jsou tam velké potíže z principy právního státu. Takže mám obavy, aby se tyto metody nepřenesly sem a my to prostě pouštíme masově. Já jsem se ptala děvčat v těch centrech, kde ti lidé přijdou s těmi pasporty a chtějí těch 5 000 korun na hlavu, nebo jak to je, zda je mají nějak prověřovat. Ne, to my vůbec nestíháme. Vytáhne pasport, dostane prostě peníze. Jestli tam je poprvé, lákají nebo na účty, po třetí. Jak kdyby tady měli zůstat navždy. Takže opravdu bojím se o bezpečnost České republiky, protože tu žiju, je to můj domov, mám tady děti, mám tady vnuky a já mám pocit, že teď naprosto nekontrolovaně prostě sem pouštíme obrovskou spoustu lidí, což dnes už tedy bylo i přiznáno, že nekontrolovaně a bez jakékoliv evidence a prostě tyto kroky ohrožují naši bezpečnost. A bohužel asi mám pocit, že to má být navždy, protože nejsou dána pravidla,
jak ta pomoc má vypadat, že prostě když skončí konflikt, že třeba ti lidé budou povinni odejít. Jo, Ne, takže... právě pan Stanjura, jestli to byl, nebo já nevím, abych nejmenoval, jeden z členů vlády prohlásil, ne, dokonce to byl snad, dokonce to snad byl ministr vnitra, že vláda počítá, že 90% těch lidí, kteří sem teď utekli, tak už tady zůstanou a musí se začlenit do české společnosti. Když jsme tady předtím, před tou válkou nešťastnou, já ji taky odsuzuju, já odsuzuju každé zabíjení lidí, proto taky odsuzuju dodávky zbraní, protože ty ničemu nepomohou, jenom pomohou, napomohou k dalšímu a dalšímu zabíjení víc a víc lidí, a to mě vadí, tak oni řekli, že tady, že už tady zůstanou. A teďka 400 tisíc jich tady pracovalo předtím. 400 tisíc nebo 300 tisíc jich přijde. Nakonec tady budeme mít 1 000 000 Ukrajinců, kteří se budou chtít začlenit do naší republiky. A 10% národa bude ukrajinské národnosti. S úplně jinými historickými zkušenostmi, s úplně jinou historickou pamětí, s jinými životními, řekl bych, rituály. Bude to problematické, nemyslíte? Já to řeknu tak a budu teď v uvozovkách sobecká. Víte, kdo to zase potom nejvíc odnese? Odnesou to moje obce a města. Říkám moje, že se o ně starám 30 let, to můj opor. Protože potom ten stát a tady ti lidé třeba, co jsou teď ve vládě, už dávno ve vládě nebudou, jako nejsou další a už se na něj zapomnělo. Ale budou to odnášet ti starostové, na které se budou klást otázky, aby to zvládli, aby je zvládli začlenit do jejich škol, aby zvládli bydlení, aby to zvládli uživit, aby prostě zvládli třeba tu jinou mentalitu. Víme, jak je někdy složité skloubit etnika různá a ono se to nesmí, že to je rasistické a podobně, ale jak říkáte, každé má prostě, každé etniku má nějaké zvyklosti, rituály, každé považuje za podstatné něco jiného, ani po 3-4 generacích se to nemění a ono se to krásně teoretizuje, já jsem to zažila zejména, co se týká romských lokalit, se se mnou starostové radili, že se říká, musí být v každé třídě prostě to pomíchané a podobně. To jsou krásné cíle, ale jako nereálné realizovat prostě v reálu, tak jak je nereálné řada jiných věcí. Takže teďka s obrovským nadšením tady toto tato vláda dělá. Podle mě říkám, je to takový trošku její PR, které krátkodobě možná bude fungovat, jak jsme ti super, že pomáháme nejvíce a tak dále. To se může otočit jak mávnutím proutku a nakonec tam prostě přijde jiná vláda, jestli dříve, později, za 2-3 roky. Já to skutečně nechci vidět politicky, proto se vyhýbám i v tomto rozhovoru politickým pojmům. Pro mě je vláda v úvozovkách jedno, kdo tam sedí, ale pro mě je podstatné, co dělá. A dokonce mi to jedno i ty stranické značky, protože mám přátelé napříč různými prostě stranami a v každé jsou dobří a tak dále. Teď trošku jenom některá hlasování nechápu, ale taky už jsme zaznamenali, že byl rozdíl názoru sněmovny a senátu. Že v senátu je úplně jiné, by řekla, tam je většinová volba, je tam jiná skupina politiků. Že už i senátoři se postavili proti, by řekla, politikům svých stran, ano, že to přestali ano. vidět stranicky, což je správně. Tam je taky hodně starostů bývalých. Já říkám, pořád si trošku sobecky tady připomínám, nebo možná podjatě připomínám, ale já skutečně považuji tu práci politiků v těch 6 000 a kousek obcích a městech za tu nejtěžší, protože jsou přímo konfrontováni. Ze dne na den mohou být odvoláni, což se nemůže stát třeba poslancům a podobně. Takže oni těžce musí vážit všechny své kroky. A to, co teď právě jste zmínil, že se říká, že tady, že sice se s tím tak nějak jakoby neuvažuje, ale tak nějak možná těch 80-90% těch uprchlíků tady zůstane, pro boha, co to je za výrok. My tady prostě připustíme 1 000 000 lidí z úplně jiné země, jak říkáte, úplně jiných zvyklostí, mentalit, bez jakéhokoliv prověření. A my je nasadíme mezi nás normální míru milovné lidi, kteří chtějí normálně žít ve svém domově a budeme se divit, že nám to vadí. A dokonce, když se řekne někomu, že to vadí, tak prostě najednou je nepřítel a možná by mohl být stíhán za nějaký trestný čin. Jo, takže, jak říkám, stačí na konkrétním případu toho živnostníka, který na svou provozovnu dal, že nechce
obsluhovat uprchlíky, že má obavy ze zdravotních komplikací, že nevíme, jak jsou ti lidé očkováni povinně, teďka nehovorím o covidu, hovořím o normálním očkování TBC a podobně. Takže nevíme, vůbec se to neprověřuje a neprověřujeme ani tu bezpečnostní otázku, za třeba nebyli součástí nějakých skupin ozbrojených prostě na Ukrajině, nevíme. Prostě kdo má pasport Ukrajiny, prohlásí se za uprchlíka, tak u nás najde azyl. Nevím, zda je to rozumný přístup a vůbec jakože s takovým klidem se to říká, že to prostě připustíme, nechápu, nerozumím, čekala jsem úplně jiné věci a plus ještě bych zmínila jednu věc, najednou jakoby naprosto nebylo jiné téma u nás. To znamená, že my řešíme jenom to, co se děje na Ukrajině a neřešíme tisíce věcí, které se tu dějí. Jak kdyby najednou čeští občané nebyli a nebyly tady jejich prostě problémy, nechápu to. A když si uvědomím, jak jsme byli, když to řeknu podzim, jaro, minulý rok 21, jak jsme byli z důvodu té zdravotní bezpečnosti, hlídání, diskriminování, neočkovaní nesměli do restaurací, nemohli, říkám, když to řeknu k obyčejnému kadeřníkovi, my jsme nemohli třeba konat vzdělávací akce. A najednou bez jakékoliv kontroly sem jdou masy lidí, jako to ten český člověk, který jako je něco jiného než ten ukrajinský, nebo kdokoliv, hovořila bych stejně, kdyby šlo o kteroukoliv zemi. Takže nevím, dívala jsem se na seriály v 90. letech, když od nás utíkali z totality do Rakouska, jak tam uprchlíci museli napřed prostě být v nějakých táborech, jak prostě nemohli hned pracovat, v podstatě se nechovali někdy k ním úplně, úplně pěkně. Hrál tehdy tam tuším Martin Dejdar jednu z hlavních úloh v tom seriálu, nepamatuju si už ten název. Takže realisticky... Zdivočená tak, země. Zdivočená země, ano, také, ale ještě byl jeden o těch emigrantech. To nevím. Tak chci říct, že my teď v podstatě, my jdeme z extrému do extrému. My jsme hlídali i babičky, aby náhodou se nemohli potkat se svými blízkými v nemocnici, což bylo plné zvěrstvo. A nemohli, prostě jsme děti dusili doma, teď jsou z toho obrovské psychické problémy, psychiatři jsou zahlceni. A teď najednou, jakoby ze dne na den to bylo úplně jinak. Najednou jsme se nemuseli hlídat to zdraví. A ještě více bych zdůraznila tu bezpečnost. Protože najednou tady budou naprosto nám nečitelní lidé. Jo? Jak říkám, nehovořím teď o těch, co jsem třeba i osobně viděla, ty maminky s těma dětma, co přijeli za táty, co tady pracují a co jim pomáhají starostové. Pár starostů, s kterými spolupracuju, udělali obrovský kus práce právě pomocí těmto uprchlíkům nebo tomuto druhu uprchlíků. Podepsala bych to všema deseti, také si to bedlivě hlídali, koho si pouští do města a potom pro ně udělali první, poslední a nemám naprosto nic proti tomu. Ale to, co sem jde masově bez jakékoliv kontroly, pak to stejně dopadne na ty starosty, protože stát řekne, dokonce jim uloží povinnost, aby se postarali. Jo, takže teď už to ke mně chodí takové ty informace, že tam někde už jdou z práce pryč, protože tam to budou ti dělat levněji a tak dál. Děláme si obrovské problémy a tato vláda už dávno třeba nebude vládou a budou to řešit její nástupci, ale říkám, nejvíc to odnese opět samospráva, protože oni budou žít v těch obcích a městech a tam budou ty problémy s tím, že prostě finančně se to třeba nebude zvládat a i z jiných důvodů. O té bezpečnosti nemluvě. Já si myslím, že nenaslouchat těm hlasům třeba i těch vojenských expertů, bezpečnostních expertů, je obrovská chyba. Oni jsou umlčováni, tak jak byli umlčováni lékaři typu pana profesora Berana a Pirka a podobně, tak teď jsou umlčováni tito bezpečnostní experti, kteří varují. Takže jakoby opravdu ta vláda minulá, současná, mě je úplně jedno, prostě důležité je, co dělá, jakoby se bála jiného názoru, namísto, aby si ho vzala k srdci a podle toho třeba také se zachovala, jak se nechala si poradit. Jo, takže říkám, mám z toho strach. Mám z toho strach jako občan tohoto státu, že jsme ohroženi teď, co se týká bezpečnosti, jsme ohroženi na zdraví a že abychom, když to řeknu, nevykřikovali někteří, ono je už poměrně hodně, co prostě nesouhlasí s tím, to, co se tady děje,
nejsou to jenom právníci, jsou to i, říkám ti, bezpečnostní experti, byli to lékaři, tak aby náhodou nemohli moc mluvit, tak se tady budou rušit weby, bude se tady cenzurovat, budou se přijímat zákony, aby mohli být odsuzováni, ale to už jsme teda jako opravdu jednou nohou v totalitě. Jo, takže my jsme to je tam špatně. Už oběma nohama, bych řekl. Protože... Oběma, k tomu ještě teda takový skeptik nejsem, tomu ještě hodně jaksi chybí, ale máme teda našlápnuto teda těžce a proto říkám, neměli bychom si to nechat líbit, měli bychom skutečně, já jsem třeba říkala, že pokud by opravdu skutečně zavedli povinnost nosit roušky, dusit ti děti těmi vlastními výdechy a vdechy, jejich vyvíjející se organismus, opravdu od 6 let znovu povinně, tak opravdu bojkotovat to, vyhlásit celostátní bojkot této povinnosti a pokud je to kvůli uprchlíkům, jak bylo zřečeno, tak hold teda budeme muset i v tomto se chovat jako jinak. Nic jiného než bojkot by nepomohlo. Ono mě psalo těch tisíce těch rodičů, že prostě to nebudou akceptovat. Starostové říkali, nechceme to ve školách. Takže potom jako nezbývá, než když to řeknu celonárodní odpor. Nic jiného nepomůže. Že ty dusy, ty děcka je prostě opravdu zločin. To říkám od počátku. Ty děti mě vtáhly znovu do toho veřejného života. První můj krok byl ústavní stížnost v podobných věcech. Takže pak jsem začala pronikat do ostatního a už jaksi jsem tady v tom veřejném prostoru zůstala. Ale když to vidím opravdu v té první linii v těch malých obcích a městech, tak mám strach z toho, že za 4-5 let starostové budou mi říkat, pro Boha, co máme dělat, když stát nám ukládá postarat se tady o tom, máme dělat jazykové kurzy, aby tomu rozuměli, musí už být nápisy ve dvou jazycích, pro Boha, já ani nechci říct něco úplně škaredého, ale to se mi hrubě nelíbí, hrubě se mi to nelíbí. Jsme tady Česká republika a naše národní barvy jsou modrá, červená, bílá. A nikdo jiný mě o tom nepřesvědčí, že si mám najednou věšet někam nějaké jiné. Vy jste tady hovořila o tom, že se lidi zvednou, nezvednou. Protože zase použiju z historie. Vo francouzské revoluci začala revoluce požírat své vlastní děti, začal tam teror. A kdysi tam byl umírněný, Marat se jmenoval, on potom byl zavražděný tou lazebnicí, nebo má to byla prostitutka spíš. A ten tomu šílenému Robespierrovi říkal, vždyť se ti lidi postavějí kvůli tomu teroru, co rozvádíš, nebo co tady zavádíš, postavějí proti nám a vybijou nás. A Robespierre mu prohlásil, ten spouře zabrání ještě větší teror a budou se bát. Přesně takto to bude u nás. Bude tady rozpoutaný takovej teror, nemyslím podobný jako o francouzské revoluci, přece jenom jsme v 21. století, že se lidé budou bát, aby nepřišli nejenom o práci, aby nepřišli o bydlení, ale aby nepřišli i o svobodu. Jo? Protože to už tam v tom jsme, paní doktorko. Já se přiznám, že tak, jako takovýto názor úplně jako nemám, úplně, že by jako už tady, jako, že lidé se nevschopí, že by se jim mohlo zabránit dalším terorem. Tím nesnižuju to nebezpečí, které může způsobit opravdu špatná legislativa, zákony, které budou, když to řeknu, mít s právním státem málo společného. Nicméně skutečně se nedomnívám, nevím tedy tady tuto francouzskou revoluci, byť se mi taky svého času studovala, tak já si myslím, že jsme tady v tomto smyslu trochu dál. Ano, ten strach lidí v podstatě převažuje. Převažoval strach lidí v tom, že třeba jako řada ředitelů škol byla proti rouškám, měli strach, jak si zakročit a říct prostě roušky nebudeme dávat, jenom se to dělo na malých obcích, kde ty děti měly roušky na lavících a pan učitel jim přímo řekl, kdyby náhodou přišla kontrola, tak si je nasadíte. To se prostě dělo. Ale nevidím to takto ještě, že bych takto řekla, prostě ne, prosím vás, tady hrozí nějaký teror. Ne. Já se totiž domnívám, že v České republice je, a vím, co říkám, že s nimi často hovořím, je obrovské penzum, teď a to penzum se zvyšuje, hodně chytrých lidí, dokonce už i velmi lidí bych řekla, co má vliv i ekonomický, co rozumí i těm bezpečnostním otázkám. A z mého pohledu teď v podstatě se čeká na to, že prostě musí přijít to, že těm lidem, jak říkáte, ano, oni sami od sebe nepovstanou. To je prostě jasná věc. Bez nějakých lidí v čele to... Ano, to,
jde a ti lidé teď se prostě musí zešikovat. Jo? Já mám pocit, že se to už tak trošku pozvolna děje, protože když řeknu, před rokem jsem se stýkala s 3, 4, 5, 6 lidmi, kteří měli tu odvahu kumulovat tyto názory, tak teď už ty lidé se počítají na stovky. Jo? A já si myslím, že v tu chvíli, pokud dokáží, a teď nechci se z toho vydělovat, že trošku mezi ně patřím v té právní branži, pokud se dokáže sešikovat skupina lidí, které ti lidé budou věřit, tak se dá něco udělat. Protože já nevím, když se podívám na složení této vlády, a teď to zase naprosto neberu stranicky, protože třeba tu stranickou příslušnost mají někteří senátoři, kterých si nesmírně vážím za to, co momentálně třeba dělají. Takže to nechci brát stranicky, ale chci říct, že máme-li teď ve vládě odborníky tohoto typu, oni ti odborníci byli i v té vládě minulého typu, že potom u těch soudů všechno prohrávali, nebo hodně toho prohrávali, neříkám, že všechno, tak pokud se postaví jim oponentura z řad lidí typu lékařů, právníků, odborníků na tu bezpečnost, vojáků. Teď třeba se mnou komunikuje i hodně vojáků, protože ti zase mi vysvětlují, že není pravda to, co se říká o těch vojenských konfliktech, že prostě tak to není. Jo, že ví, že mi mohou důvěřovat, že jich jména prostě neřeknu. Takže pokud se sešikuje, když to řeknu, nějaká skupina lidí, která bude schopna říct a prostě dost, tohle není možné, tohle už prostě nemá co dělat s právním státem, tohle opravdu musíme bojkotovat, toto se musí zamezit, nebo tehdy možná musíme jít i do ulic, abychom to dali té vládě najevo, že tady nechceme jaksi 10%, 20% této země prodat jinému státu. Jo, i kdyby z jakýchkoliv ušlechtilých myšlenek, které oni říkají, ale nemají to promyšlené. To je vidět z těch reakcí, každý mluví jinak. Jo, oni říkají ne, se počítá, že tady budou dočasně a pak řeknou druhou větou, že 80% uprchlíků tu zůstane, uprchlíků absolutně neprověřených po bezpečnostní a zdravotní stránce. Takže ono se to té vládě vrátí, já říkám, aby nebylo pozdě pro nás ostatní, ale je možná dobré říkat, a k tomu jsem ráda, že slouží prostor, který nám dáváte třeba i vy, že je potřeba říct lidem, vy prostě, kterým se vám to nelíbí, nezbude v určitou chvíli, než abyste konali, než abyste nám pomohli. Vy jste naše vojsko, těch lidí, co prostě pojmenováváme ty věci. Mě třeba řeknou, my s vámi souhlasíme, vy máte pravdu, vy to říkáte jako pro ty lajky, co můžeme udělat my, říkám, no vy můžete udělat to, že až třeba ti lidé, kterým budete věřit, a tím nehovořím o sobě samozřejmě, řeknou něco, čemu věříte, tak je běžte podpořit. Vy jste jejich vojsko, občané. Bez občanů to nepůjde. Pár lidí, ano, stovka nepůjde. Nic tady nezmění. Jo, to musí prostě lidi ve volbách, v ulicích, když to bude potřeba. A jak jsem říkala, pokud nařídí povinné roušky pro děti od 6 let, tak třeba pro mě osobně je to signál k aktivitě, která by mě před 3 lety vůbec nenapadla. Jo, protože prostě my ty děti nutíme ničit si zdraví vlastními vydýchanými splodinami, to vám řekne každý doktor. Jo. Včera jim takovou perličku jsem paní, měla paní domů. Paní doktorko, já vás chvilku přeruším. Máme 20. hodinu. Ano. Máme 4 hodinky přestávku. Nezapomeňte s myšlenku. A nezapomenu. Vy, vážení přátelé, můžete psát na paní doktorku Zvitek Hamplovou dotazy na telefon 731 720 756 a ve 8:45 už i volat přímo do vysílání. A já mám potom ještě další otázku, ale to si necháme také až po té přestávce, protože to je taky velmi důležitá otázka, na kterou jsme se nedostali ještě. Takže dobře, takže za 4 hodinky těším se. Zůstaňte připojená, aby jsme nemuseli navazovat spojení, a za 4 hodinky se ozvu a budeme si povídat, ano? Ano, ano, dám si taky pauzičku. Je po přestávce a já volám paní doktorku Zvěrtej Hamplovou. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak já jsem vám v podstatě skočil do řeči, tak jestli byste chtěla dokončit tu myšlenku, kterou jste začala mluvit před přestávkou, tak bych byl rád. To nebyla ani tak myšlenka jako takový kuriozní zážitek, jako dopad těch absurdních 2 let, jak se, když to řeknu, lidem vymily mozky, že jela jsem autem a viděla jsem starou paní důchodkyni, kterou velmi dobře znám, na kole, která na tom kole jela v roušce.
No. Takže já jsem si jenom tak říkala, pane Bože, jako jak se, když to řeknu, během těch 2 let podařilo úplně zbavit lidi zdravého selského rozumu tím vymýváním mozku jenom permanentně jednou pravdou. No, chodina se v tom dusila a jela na kole. Tak jsem přemýšlela vteřinu, že zastavím a vysvětlím mi, že by si to mohla sundat, a pak jsem říkala, to už musí její blízcí a podobně. No. Takže takové situace potom ale svědčí o tom, v čem žijeme a co se tady za 2 roky, je to myslím ironicky, podařilo. S námi udělat. Ano, já to viděl taky kolikrát na kole. V lese jel pán v roušce. My jsme šli s ženou pěšky bez roušek a on se na nás díval přes tu roušku nebo přes ten respirátor takovým způsobem, že kdyby měl místo očí dýky, tak jsme byli oba dva probodnutí. Přitom víme, že roušky už nepůsobí vůbec nic, teď se to porovnáním všech studií ukázalo. Ano. No, ale to, věřme tomu, že už to nebude potřeba, no, jako řešit. No, Doufám taky, doufám doufám. taky. Chtěl jsem se zeptat. Posledně jsme se spolu hovořili o tom, že vy jste spolupracovník, vy nejste členkou Pro Libertáte, nebo jste? Členkou Pro Libertáte, ano, Jste. přizvali mě kolegové před tím rokem a půl, takže členkou Pro Libertáte jsem, ano. Tak a vy jste tady říkala, a to se mi na to hodně lidi ptali před tímto pořadem, kam se mají obracet, když by potřebovali pomoc. Já vám řeknu vlastní zkušenost. Já jsem tady měl dvakrát pana doktora Jindřicha Rajchla Ano. a byly to dobré pořady. A pak jsem dostal, mi přivezli, no, helejte, to byli strašliví dva chlapi, takový nesympatický, mladý, no, ty, kdyby mohli, tak by mě nejradši asi oddělali, ty policajti, z toho protiteroristického. My předvolali my dali to předvolání k tomu podání vysvětlení. Neposlali mi to ani poštou, přivezli to osobně. A já jsem panu Reichlovi ho poprosil, zdali by mi nepomohl, jestli by tam se mnou nešel. A on řekl, abych mu poslal záznam toho pořadu. Paní doktorko, pak už mi opakovaně vůbec nezvedl telefon. Byl jsem velice zklamán. Kdyby mi zavolal a řekl, helejte, nic nevypovídejte, já tam nemám čas jít, nic nevypovídejte, tak by mi to pomohlo. Já jsem nevěděl, co a jak, takže jsem se musel obrátit na jiného právníka, který mi to takhle poradil. Ale víte, aby mi někdo nebral telefon ve svém věku a v práci, kterou dělám, mně se to poměrně hodně dotklo. A protože jsem chlap a každý chlap je ješitnej, tak pan Reichl tady už u mě místo mít nebude. To je vaše rozhodnutí, musel jste to vyříkat s ním. Já, protože vím sama, že jak jsem vidíš, na tím nedělám samozřejmě obhájce, to musí on sám. Tak já to řeknu tak, že já mám také takové, bych řekla, síto přes dvě své asistentky, protože jsem tak vytížený člověk, že kdyby mi třeba všichni denně volali, když já sedím u soudu a podobně, tak těžko mám, taky mám s těmi telefony někdy problém. Protože třeba dnes jsem celý den přednášela, teď jsem si dala hodinku pauzu a teď mluvím u vás. Mám během dneška 41 nepřijatých hovorů a budu to řešit zítra dopoledne. Je pravda, že jsem třeba všem napsala SMSku, že jim zavolám zítra dopoledne, protože to považuji za slušné. Cizí čísla, samozřejmě je to trošku něco jiného. A tady říkám, nechci dělat nikomu obhájce, ale někdy to nemáme jednoduché. A v této době, že bychom třeba nás 5, 6, 7 advokátů, co se teď této problematice věnujeme, zvládli zastupovat celou republiku, je absolutně nemožné. Takže, jak říkám, já si třeba potom na rovinu říkám lidem, že nejsem schopná přijímat konkrétní zastoupení, anebo velmi výjimečně, tak ať na to nespoléhají, protože já se v 90% věnuju nadále své advokátní praxi v oblasti samosprávy a tady toto dělám opravdu. Začala jsem těmi dětmi, pomáhala jsem rodičům hodně a starostům, když chtěli jakoby třeba ty roušky neaplikovat a podobně. S kolegy dáváme hlavy dohromady, když formulujeme, jak by měly znít zákony a podobně. Už to samo je neskutečně náročné. Takže mě žádá denně o zastoupení, musím říct, tak 20-30 lidí. Stíhám odpovídat tak na 10% z toho a skutečně zastupovat jednoho ze 100. Říkám to na rovinu. Den má 24 hodin. Takže, ale jak říkám, minimálně dát zprávu, že to prostě nejde. Ano, to by se mělo, ale
říkám, může se stát při tom vytížení, které teď je. Protože skutečně ti, co měli tu odvahu říct ty názory, tak potom se na nás obrací jako celá republika. Je to z jedné strany obrovské, jako bych řekla, mě to těší, že tam taková ta obrovská důvěra a mě skutečně třeba se na mě obrátí i velmi známá jména z různých oborů, že ví, že prostě ta jména nikdy nikde neřeknu a zkusí mi poradit, dají mi podklady. Ale 5, 6, 7, 10 lidí nemůže spasit svět. Proto jsem ráda, že nás je čím dál víc. Já jsem teď taky vzala trošičku, jsem se musela věnovat opět své profesi. Lidé si všimli, že jsem třeba teď byla trošku méně aktivní v tom, to říkám, to opravdu nejde, to prostě nejde. Takže asi tak, ale to musíte přímo s kolegou, že proč se třeba to stalo a podobně. Ale vím, že všichni prostě spíme 4-5 hodin denně a je to někdy šílené. Takže asi tak. Já jsem to říkal proto, protože předtím, když jsem žádal o ty pořady, tak taky jsem neměl čas odpovědět, ale ozval se, protože věděl, o koho jde. V tomto případě se neozval a já jsem ho nevolal. Já to řeknu tak, já se nechci bavit o někom, kdo tu není, zkuste si to vyříkat s ním. Říkám to na rovinu, že nevím o tom nic a teďka nevím, jestli to souvisí s Prolibertáte, nevím, jestli zrovna Jindřich je členem Prolibertáte. Není to pro mě podstatné. Mě tam tehdy přizval Tomáš Nilsen, byla jsem velmi ráda, že jsem najednou nebyla sama na to, že jsem, jak si třeba tu ústavní stížnost podávala sama a tak dále, takže teď s kolegy si dáme občas v Praze kávu, že já jsem na Moravě, takže také nejsem tam pořád, ale snažím se v mezích svých možností hodně komunikovat třeba s těmi rodiči, dětí a podobně. A hlavně chci, jako aby se předcházelo věcem, které by potom dopadaly i na ty obce a města, protože to školství a podobně, i včetně otázka i uprchlíků, do roka, do dne dopadne prostě na samosprávu a potom mám pocit, že ten stát jich v tom nechá. Takže proto mě to k tomu přivedlo a proto se v tom snažím něco málo udělat, třeba i publikovat ty názory, jiné pohledy. Ono i to je potřeba, aby si to lidé uvědomili. Jo, takže asi tak, jo, ale nemůžu řešit prostě to, co třeba dělá některý kolega. Byl jsem zklamán. Tak, jdeme na otázky našich posluchačů, aby jsme o to obrátili list, jo? Ano. Zdravím vás oba a jsem moc rád, že tak vzácný host opět zavítal na Svobodné rádio. Mezi lidmi koluje, že údajně při hádce mezi školáky na Praze 4 vypíchl ukrajinský kluk českému oko. Učitelka údajně obhajovala Ukrajince, že má trauma a takto reagoval, že za to nemůže. O tomto případu se nepíše ani psát nebude. Děje se do puntíku to samé jako v Německu v roce 2015. Vše se bude tutlat a umlčovat. Můj dotaz, jak vidí paní doktorka možnost obsazování vládnoucími zločinci prázdné byty uprchlíky a jakou by volila obranu, pokud by k tomu mělo doopravdy dojít. Děkuji a moc. Já děkuji za ten přívlastek vzácný host, jestli tak vzácný host nepřipadám, jestli připadám jako člověk, který chce říkat své názory a nehodlá se toho práva vzdát. Tam úplně přesně nevím, jak ten dotaz zněl. Tam to nevím o tom nějakém případu, já si myslím, že by se to taková věc neututlala, já myslím, že budou kolovat ty různé smyšlené historky, tak jak to bylo třeba, co se týká i toho našeho jiného problémového etnika, což občas jsem na obcích řešila. A nějaké obsazování bytu taky úplně přesně nevím, jak ta otázka zněla. Já to zkusím zobecnit v tom smyslu, že mně připadá teď podivné třeba i dnešní prohlášení nebo včerejší, že by stát měl přispívat 85% na výstavbu bytů pro uprchlíky, že potom zůstanou obcím a tak dále. Já doufám, že hlavně na to ty obce neskočí. Jo. Ale také to tak, protože prostě já vím, jaké jsou potíže, co se týká dotací, řeším dnes a denně soudní spory, že potom to ty obce odnáší, že musí dotace vracet a penále a podobně. Nevždy se to podaří, bych řekla, dobře vysoudit, aby ty obce to neodnesly, takže najednou, že jde všechno a že 85%, že by stát najednou našel peníze na byty, když nejsou na byty pro české občany, mě tyhle věci iritují, ne z pohledu, že jde o Ukrajince, to by mě vadilo, kdyby šlo o kohokoliv, kdyby šlo o Poláky, o Němce, kdyby najednou, že chceme být krásnější prostě před tím světem,
nevím, proč by malá zemička musela zachraňovat, prostě, tak mě prostě vadí tyto přístupy obecně, nějaké obsazování bytu, já tam, tam jak padlo, tuším, zločinci a tak dále, to bych byla třeba já opatrná. Já mám obecně obavy o bezpečnost, že ty lidi, jak si neprověřujeme, mě vadí obecně, že najednou prostě by všechno šlo, najednou jsou zdravotníci, najednou jsou byty, najednou jsou místa ve školkách, jenom protože já si tam neumím vysvětlit jiný způsob humanitární pomoci o tom, že budeme posílat potraviny, budeme opravdu tady přijímat lidi, kteří jsou přímo v těch oblastech, které se odstřelují a podobně. Tyto věci vůbec nikdo nekontroluje a humanitární pomoc ve formě posílání zbraní také prostě neuznávám. Takže, jak říkám, já mám na to tento svůj názor, doufám, nebude zákonem zakázán na chvilku. Mě to vadí v té obecné rovině, že nějaké obsazování bytu, my ty byty nemáme, ale pokud ještě chceme k tomu stavět pro uprchlíky, já to považuji za pozitivní diskriminaci českých občanů, že nemohou být žádné byty ve veřejné správě určeny pro někoho. Takže na to mám názor v této obecné rovině, že prostě to, co se tu děje, skutečně není jako normální, nebo je to tak podivně jakoby podbízející, že já nevím, před kým chceme získat ty body. Jestli před Bruselem, který je spousta zemí v Evropské unii, má i na odlišné názory na komunikaci s Ruskem a podobně. Dnes jsem četla, že se dokonce země nějak rozdělily na dvě skupiny. Jedna, že chce obchodovat dál s Ruskem, druhá nechce obchodovat s Ruskem. Já se tady, toto není moje parketa. To je jenom, jak si pochytím od jiných odborníků. Ale dneska právě ta otázka, pokud míří na byty, takže že stát vyhlásil, že obce by mohly dostávat 85% na výstavbu bytů od státu, tak mě úplně jsem, protože v tom žiju v těch dotacích, je to absolutní. Já se omlouvám panu ministru Bartošovi, který to prohlásil. Je to naprosto prostě výrok, který nemá co dělat s realitou a hlavně nemá co dělat s těmi přísliby, které prostě vyslovuje. Já řeknu velkoryse, že mám pocit, že tomu nerozumí. Jo, řeknu to velkoryse, protože toto starostové mi hned volali, říkali, jestli tomu rozumím, říkám, prosím vás, berte to s rezervou, protože tohle je úplně, úplně mimo mísu, tady to, co dneska padlo. Nebo nevím, nemají to promyšlené, padl výrok zase do těch titulků a když se tam člověk začetl, tak to nemá reálné jádro. On tady, pan Petr z Prahy, myslel to prohlášení pražského magistrátu, že v Praze je spousta, několik tisíc bytů prázdných a že do nich by mohli být ubytováni ti uprchlíci. Ale zapomněli už říct, že jsou to byty, které mají třeba na soukromé vlastníky, kteří to koupili, ty byty pro děti, čekají, až dorostou. A i kdyby ne, tak je to jejich majetek a obsazování cizích bytů, to je 50. leta zpátky. Chápu. Pokud to mířilo tady na to, tak skutečně k tomuto podle mě je vyhlašován ten nouzový stav, aby se mohlo zasáhnout do soukromého vlastnictví. Ano, přesně to, tak. Potom jako, to už nevím, jak bych na to našla slova, to už o tom, potom opravdu jsme někde, když to řeknu v kolektivizaci družstev a podobně, prostě to už jsme úplně někde jinde. Já věřím tomu, že toto nebude mít nikdo odvahu udělat. A to jsme si odříkali o řadě opatření před rokem a půl taky. Takže velmi, velmi obezřetně, ať jako tady tyto kroky, kdyby vláda udělala, sáhla na soukromé vlastnictví, tak to už prostě těžko k tomu, co dodat, to už jsme opravdu úplně v jiných letech. Přesně tak. Ale ten nouzový stav by to umožňoval. Právě ano, a proto ten nouzový stav. A ještě jedna věc, paní doktorko, proč oni chtěli do konce května? No, protože teprve koncem dubna, začátkem května budou docházet lidem nové smlouvy na nové ceny elektřiny a plynu. A budou tak veliké, že to mnoho rodin neuplatí. A očekávala vláda, že budou sociální bouře, že budou demonstrace, protesty a v rámci nouzového stavu to vláda může zakázat pod trestem, já nevím jakým. Proto to chtěli udělat
o 2 měsíce vůbec to nemá smysl, ta uprchlická vlna z Ukrajiny. Oni se bojí lidí, protože budou docházet ty nové smlouvy. To je možné, ty nové smlouvy už dochází teď. Ano. Teď jsem právě hovořila v rámci své rodiny, že o 100% se zvýší elektřina, což ano. V podstatě téměř polovina jednoho platu půjde na elektřinu, nehovořím ani o jiných energiích, takže my ze střední vrstvy vyrábíme vrstvu chudou. Ano. Bude to mít vliv do budoucna na všechno, ale to bych tady zabíhala do jiného oboru. Ekonomů, kteří to říkají naprosto, naprosto jasně, a vláda se tváří, že se pořád nic neděje. My miliardy prostě věnujeme, když to řeknu, jinému národu, z něhož možná jako jednotlivci to potřebují, rozhodně nepotřebují zbraně za miliardu, nebo jak to padalo, ale skutečně jako teď i ta střední vrstva, která, když to řeknu, jakž tak zvládala, tak teď prostě, jak říkáte, budou chodit nové smlouvy, bo oni už chodí ty nové smlouvy, a my skutečně, ti lidé se dostávají, já jsem to řekla i v tom svém vystoupení na Facebooku, které teda mělo neskutečný ohlas, až mě to překvapilo, že jsem tam tak neučesaná něco prostě řekla, že jsem byla prostě vytočená v tu chvíli z toho, co poslouchám v televizi. Tak skutečně jim nedochází, že ti lidé melou z posledního finančně, ti lidé nebudou mít na hypotéky, které splácí, do toho jim přijdou ty inkasa, do toho mají třeba, jsou maminky na mateřské, takže ty teďka jako nemohou s dětmi ani do zoo, že nemají na blbé vstupné, a vidí, že prostě jiní tam prostě mohou chodit. Jinými slovy, my ne, že my pomáháme jiným, což bych jako do určité míry chápala, kdyby to nemělo tu nekontrolovanou šílenou podobu, která nás ohrožuje bezpečnostně a zdravotně, tak my v podstatě pozitivně diskriminujeme tyto lidi, co přichází, a naše maminky s dětmi koukají prostě přes ten plot do zoo a nemají na to. Ano, jo. Ano. Takže mě prostě tady dochází k pozitivní diskriminaci českých lidí, a jak správně říkáte, jak přijdou těm rodinám ty smlouvy, tak jim dojde, že najednou ten prvotní šok, a najednou jim dojde, že třeba budou muset dokonce pouštět ty nemovitosti, protože nebudou mít na splátky hypoték. Potom zjistí, že nemají ani na nájmy, tak aby nám tady do půl roku, do roku nevznikla nějaká vlna mladých lidí, kteří přijdou, který za tím státem, prosím vás, my prostě meleme z posledního, my nemáme, když to řeknu obrazně, na chleba, a tady se budou stavět byty s podporou státu pro příslušníky jiného státu. Takže, a říkám, mám to přímo v rodině, takže mám to v přímém přenosu. 8,5 tisíce měsíčně elektrická energie, 12 000 měsíčně elektrická energie. Neumím si představit, kdyby někdo přišel o práci, nebo kdyby byla maminka na mateřské. Takže nám se přestanou rodit děti, že ti lidi na to nebudou mít. No, ano, přesně, že, tak. Takže my se opravdu dostáváme do situace, která je neuvěřitelná ve své podstatě, a v tu chvíli posloucháme titulky, že obce budou dostávat 85% z ceny na výstavbu bytů pro uprchlíky. Aby za chvilku ty obce nemusely stavět ze svých peněz byty pro ty, co prostě nebudou mít na utáhnutí prostě těhle věcí, což jinak by ta střední třída by těžko ale zvládala. Ale my si prostě střední třídu budeme cíleně likvidovat a budeme podporovat ty, kteří třeba v životě nebudou pracovat, kteří přichází odjinud, kterým budeme platit úplně všechno, zdravotnictví, školství a tedy. Ale naše rodiny budou koukat, že nebudou mít ani na to vstupné do toho. Jo, takže toto mi skutečně vadí. Toto mi skutečně vadí. Mám tady připomenutí, jak jste hovořila o tom seriálu. Tak jedná se o seriál Konec velkých prázdnin z roku 1996 o emigraci v 80. letech do Rakouska podle předlohy Pavla Kohouta, píše posluchač Mirek. Ano, ano, děkuji panu posluchači Mirkovi, že to byl seriál skutečně, jak se z uprchlíky od nás, z emigranty, prostě zacházelo v Rakousku. Samozřejmě pozor, nebylo to z důvodu válečného konfliktu, ale otázka je, zda všichni lidé, co sem přichází, a my jim štědře nastavujeme tu náruč, nic proti tomu, pokud jsou to lidé opravdu z oblasti, kde se střílí, bombarduje a tak dál. A pokud jde o ty maminky s dětmi a tedy, kteří nemají peníze, kteří prostě opravdu jsou na tom tak, jak jsou. Takové já jsem viděla na těch obcích, takže naprosto nic proti tomu. Ještě jsem některým starostům pomáhala, dokonce jsem někde i přispěla. Ale já mám pocit, že to je jenom jedna část nebo určitý zlomek těch lidí, co sem přichází. Já jsem taky někdy četl,
že velké množství těch uprchlíků z Ukrajiny pochází z míst, jak se bavili ty lidi s nima, kde se vůbec neválčilo, protože tam, když se podíváme na tu mapu, tak tam jsou místa, hlavně na západě Ukrajiny, kde je klid, kde se neválčilo a ti lidé odtamtud utíkají jako váleční uprchlíci. Přitom se nejedná o válečné uprchlíky, ale o ekonomické migranty. To je to, o čem se v podstatě bavíme v průřezu toho celého rozhovoru. To jsem říkala i v tom svém vystoupení na Facebooku. Já jsem pro pomoc jakoukoliv, v čem to skutečně potřebují a utíkají před tím, aby nepřišli o život. Nemám naprosto nic proti tomu, dokonce, jak říkám, i dělat nestandardní kroky, ale zase vím už třeba od některých lékařů, vidím to, že oni třeba říkají, no, jako sem přichází třeba za zdravotní péči a podobně. Ale to už jsme úplně někde jinde a říkám, zažila jsem to i v rámci své rodiny, plná čekárna ukrajinských, jaksi občanů Ukrajiny v ambulanci, ušní lékařky, kteří se prostě dožadovali ošetření. Takže a naši občané čekali, kteří byli objednaní a v podstatě oni se domáhali nebo prostě předpokládali, že budou prioritně ošetřeni u ušní lékařky, nevím, jestli toto je akutní péče a podobně. Takže v podstatě já si myslím, že skutečně jako malá zemička, která má své určité možnosti a která rozhodně není tou, která určuje pravidla, jak se říká, evropských obchodů a tak dál, to jsou tady jiné velmoci. Tak já si myslím, že oni se musí ve skrytu duše usmívat, že my tady děláme to, co oni se tomu brání, oni se soustředili na pomoc svým občanům, dělali tam spoustu opatření ve vztahu i k těm cenám těch benzínů a podobně, tak se snažili udělat to, co prostě mohli, že tato cena ovlivňuje potom všechno. Tak v podstatě ti naši si myslí, jak jsou prostě jakoby vnímání jako ti lídři té pomoci a tak podobně, jak se tím opakovaně to prostě říkají, tak já mám pocit, že ta Evropa se na ně může dívat úplně jinak, ale hlavně, že to odnáší její vlastní národ a její vlastní lidi, to už prostě jí nedochází. Že my tady 30-40 let něco budujeme, tady pracovití lidé, živnostníci, makají 10-15 hodin denně. A teď by měli třeba i ustoupit v lékařské péči v čekárně jako lékaře, protože že tam jiný má přednost, protože tato vláda mu to slíbila, že na jeho účet tady bude poskytovat všechno všem, kdo prohlásí, že to potřebují, že jim skutečně stačí ukrajinský pas a nemusí nic jiného prokazovat. Tak to je prostě špatně. To ohrožuje naši zemi a my na to přijdeme, aby nebylo pozdě, no, že to tak prostě je. Předsedkyně sněmovny Markéta Adamová Pekarová prohlásila přeci, že tato vláda nemá za úkol se starat o své občany. Občani se musí přece postarat sami. To znamená, že jinak řečeno, tato vláda není pro české lidi, tato vláda preferuje občany z Ukrajiny. Se má starat o jiné, že? Ano. Já to řeknu tak, zkusím to říct zase velkoryse. Zažila jsem od listopadu 89 řadu vlád. Některé se mi líbily více, některé méně. V každé vládě byli lidé méně či více odborně a intelektově zdatní. Ovšem současné vedení sněmovny je karikaturou vedení sněmovny. Je to otázka samozřejmě politických dohod, politických obchodů, a nevím, čím se dřív paní Pekarová živila, nebo čím by se byla schopna uživit. Vím teď, jaký má plat jako předsedkyně sněmovny, ale hrozím se vždy, když se jí dá mikrofon přes ústa, co prostě řekne. Prostě paní Pekarová na tu funkci nemá na ní intelektově, nemá na ní zkušenostně a přesto je předsedkyní sněmovny. Je to vizitka bohužel této politické reprezentace, že mám pocit, že tady toto vedení sněmovny je zatím jedno z těch nejhorších, které kdy bylo, co do úrovně těch jejich představitelů. Nevím, kdo ještě řekl tolik podobných výroků. Ten, kdo třeba na to intelektově až tak neměl v minulosti,
na tyto věci, tak třeba se zdržoval komentářů. Nechci jmenovat někoho, že už je mimo politiku a nechci nikomu ubližovat. Ale paní Pekarová je navíc velmi aktivní tady v tom a klidně si tady toto komentuje. A podle mě, já nevím, kdyby to nebylo tak o tak vážných věcech, tak se člověk usměje. Samozřejmě se vláda musí starat o své občany, jak tedy pokud to nemíní dělat, tak až odstoupí. Že jo? Takže to skutečně jako byl výrok úplně mimo mísu. Já chápu, co tím chtěla říct. Musí vytvářet podmínky, aby se občané mohli starat o sebe a tedy a tedy. Tak potom, co tedy tady dělala ty dva poslední jako roky vlády, teď tedy tam nebyla paní Pekarová, ale oni teď naopak těm lidem podrážejí nohy, protože pokud tady tato vláda nedělá třeba reakci na dopady právě ukrajinsko-ruského konfliktu, tak opravdu ničí občany této země těmi cenami, ničí živnostníky, ničí podnikatele. Celá Evropa, pokud by takhle postupovala, tak bude chudnout a budou si mnout ruky ty velmoci takových, jak si těch rozborů už jsem četla strašnou spoustu, že Evropa v podstatě páchá teď sebevraždu a dělá to naprosto v přímém přenosu. A Česká republika díky tady tomu, co dělá, tak v tom podle mě vede prim. Přesně bohužel. Tak. Máme tady ubližuje sama sobě. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Richard z Ústecka. Já vás zdravím, paní doktorku. A chtěl bych jenom něco k těm bytům v Praze. Já si myslím, že kdo si koupil byt pro své děti, tak určitě ho má pronajatej. A hodně bytů je v Praze koupených německýma důchodovými fondama, který to má jako výhodnou investici. A developer staví byty a oni to en bloc koupí všecko. To je jedna věc. Potom bych chtěl ještě říct, že jsou takovej hlas, z ciziny jsem slyšel, že Česko se teď konečně vrací do náruče demokracie. Nevím teda do jaký náruče, ale rozhodně ne demokracie. Děkuju, budu poslouchat, zdravím vás. Díky, naschledanou. Prosím, paní doktorko. No tak tam nebyla otázka, já bych pozdravila posluchače. Trošku tam, ale říkám, to by musel být samostatný pořad, já docela tu bytovou otázku sleduju, Prahu zejména, Praha má i pro sebe vlastní zákon, zákon o obcích se netýká Prahy, tam má zákon o hlavním městě Praze, často tam školíme na obvodech, takže vím, že obvody třeba a magistrát mají někdy jiné názory, ale to, že se vracíme do náruče demokracie, považuji za vtip, jo, protože já mám pocit, pokud bychom se do něčeho teď vraceli některými těmi konkrétními kroky, nemám takový ostrý pohled, že už jsme teda opravdu, že už z toho není úniku a tak dále. Pořád věřím, že se zpamatujeme, že tohle budeme potom brát jako takzvaně 2 roky antidemokratických prázdnin nebo něčeho podobného, nebo jako takovou prostě školu praxe, jak o tu demokracii by šlo snadno přijít, pokud se dáme. Takže já mám naprosto opačný pocit, že se vracíme do náruče bývalého RVHP, které všem diktovalo, akorát, že teď se to nazývá Evropská unie, Brusel a podobně. Jo, takže říkám to velmi, velmi kriticky. Já si myslím, že Česká republika by se měla začít snažit o to, aby byla potravinově soběstačná, energeticky soběstačná, nebo mít takové smlouvy, aby to zajišťovalo, aby její lidé, kteří tady mají domov, tak aby měli jistotu, že prostě budou mít teplo, světlo, potraviny, že se nebudou muset bát o svou bezpečnost na ulicích a podobně. Já mám pocit, že toto se úplně zapomnělo a staráme se o to, aby všechno toto měli občané jiného státu momentálně, kteří ukáží pas, že jsou členy tohoto státu. Nic proti těm, kteří skutečně utíkají z oblasti, kde se válčí. Ale to totiž vůbec nikdo nekontroluje. Tady skutečně může přijít kdokoliv z Ukrajiny, vytáhnout pasport a my prostě mu otevřeme náruč a všechno to, co jsme tady budovali 30 let mu, jak si velkoryse věnujeme. Jo, takže na úkor těch našich rodin, těch našich maminek, našich dětí. A jak říkám, proč vůbec se tady touto otázkou zabývám, že otázka Ukrajiny není otázka až tak práva, když opominu nouzový stav a ty veřejné kroky, které samozřejmě vím, že jsou třeba v rozporu s ústavou, tak já se velmi obávám, že až tady tato euforie skončí, my dopadneme tvrdě na zem a že to odnesou opět obce, města, v podstatě samospráva a ti občané, kteří žijí v těch obcích a městech. Hlavně, a ano, to hlavně tak se pryč. Řekne to ta tehdejší vláda, s tím my nic nemáme. Toho se opravdu obávám, jak to bylo vždycky se vším. Tady mám další SMSku. Dobrý večer do studia. Uprchlíci jsou přece
budoucí noví voliči. Ti se nemusí kontrolovat, píše Josef z Kolína. To nemusí být úplně tak špatná myšlenka. Volební právo zatím nemají. Zatím ne. Ale může tato úvaha tímto směrem směřovat. Pokud by to, když to řeknu, vyšlo takto najevo, nebo to prostě jednu dobu vytanulo, tak o to hůř pro, jak si bych řekla, jako renomé této vlády. Samozřejmě jako tyto důvody teď oficiálně nezaznívají, ale pokud ptám se, proč tedy jako se pouští tisíce, desetitisíce, dokonce statisíce lidí, aniž se skutečně ptáme, zda jdou z válečných oblastí, zda skutečně byli ohroženi na životech, a proč v podstatě i takovou to až vysokou angažovaností v tomto sporu, kde jiní jsou zdrženliví, my jsme tak strašně, strašně aktivní. Já nevím, jestli třeba pan Fiala je takový odborník na to, co se tam na Ukrajině a v Rusku dělo. Já jsem mluvila s řadou lidí, co jsou z tohoto oboru a říkají skutečně, aby to někdo opravdu popsal objektivně, tak to není až tak jednoduché a rozhodně to není úplně tak, že bych řekla, tu pomoc poskytujeme správným způsobem i formou těch zbraní a tak dál. Jsou tady bezpečnostní experti, kteří kladou spoustu otázek, na které nejsou odpovědi a my bohužel bez těch odpovědí riskujeme bezpečnost tohoto státu na naší České republiky. To mi skutečně vadí. A je to jedno, bych řekla, teďka z klíčových období za posledních desítky let, podobné listopadu 89. Ano, tady se bude rozhodovat stejně tak o budoucnosti České republiky jako tehdy. Ano, jinak, paní doktorko, měl jsem tady makroekonoma Karla Janka, který říkal jasný stanovisko, porovnal HDP Ukrajiny před invazí, před válkou a zjistil, že je mnohem, že je nejnižší v celé Evropě, myslím kontinentálně, a je dokonce chudší nežli Moldávie, která byla dlouhá léta nejchudší zemí Evropy. Takže dneska už to je takhle rozkradená, rozkulačená, řekl bych, skorumpovanými politiky zničená Ukrajina. Já na ekonomiku odborník nejsem, nicméně jsem Ukrajinu sledovala řadu let, protože mě tam zajímaly některé ty kroky právní, zejména jak tam povinně zavedli tu ukrajinštinu, jak tam stíhali, vůbec zakazovali používat jako ruštinu a podobně, jak se tam nakládalo s těmi lidmi, kteří to neakceptovali. Takže pro mě byla Ukrajina taková, když to řeknu, polototalitní země, nebo v podstatě země s totalitními praktikami některými, a v podstatě ten konflikt tam bujel nějakou dobu, ale říkám, nejsem na toto odborník, já se věnuji skutečně ústavním právům, principům právního státu a to, jak se teď nakládá s našimi právy proto, aby, nebo jak se znásilňuje ústava, aby současná vláda mohla se být prsa, jak ona je ta, která je na úplně tom prvopočátku pelotonu, který pomáhá těm potřebným. Kdyby tomu tak bylo, taky budu tleskat i já. Ale my ty lidi neprověřujeme. My nevíme, co sem chodí za lidi. To znamená, že já mohu tleskat, říkám jenom těm, co vidím přímo, těm mým starostům, kde vidím přímo, komu pomáhají a jak. A myslím si, že tam je to v pořádku, ale to, co se děje, bych řekla, z těch horních pater politiky, je neskutečný risk ve vztahu naší bezpečnosti této země. A já mám pocit, že buď si to neuvědomují, nebo na to nemají kapacitu si to uvědomovat, anebo prostě nějak předpokládají, že jim to projde a že tady ti lidé si to nechají líbit, že to, co budovali 30 let teď a ti, co tady makali celý život a platili zdravotní pojištění a tak dále, že se to bude rozdávat jenom tak, kde komu, kdo vytáhne pas určitého státu. To si prostě myslím, že je špatně. Jo. Otázka je, zda si to ti lidé uvědomují, nebo v brzké době uvědomí a budou schopni to vyjádřit buď ve volbách, nebo třeba i na nějaké té demonstraci. Jinak souhlasím s tím, že když je teď nouzový stav a kdyby najednou vznikla třeba někdy nějaká snaha udělat nějakou demonstraci, že ji mohou zakázat a já se bohužel obávám, že by se oni neobávali k tomu přistoupit. Jo? A teď ty energie budou skutečně pecka, protože říkám, v rámci mé rodiny vím, že už
3-4 rodiny přemýšlejí, že vůbec nebudou mít na to utáhnout bydlení, domácnost, děti. Prostě říkají, co my budeme dělat, protože my na to prostě nebudeme mít prostě peníze. Jo? A už řeší, jako, jak to budou dělat, že děti chtějí do kroužku, že na ty kroužky nebude. Jo? Prostě jako řeší úplně ty triviální otázky života, které ještě před 2 lety neřešili, že oba dva pracovali, makali na tom, aby měli prostě slušné živobytí. A jako bychom si teďka těch lidí nevážili, co si jako vydělávali na svůj život vlastní prací. My teď nabízíme, aby to, co oni vydělávali, odváděli do státní pokladny formou daní, se rozdávalo prostě buď těm, co u nás nepracují, co mi vadilo vždycky taky, taková ta až moc velká velkorysost. A teď dokonce to nabízíme bez jakékoliv kontroly, bez jakékoliv jaksi kontroly odůvodněnosti. V podstatě naše zdravotnictví je otevřeno všem. A když si vzpomenu, jenom, že mě telefonovali lidé, že jim byly odkládány operace, jenom proto, že nejsou očkovaní a tak podobně, tak úplně se mi otvírá kudla v kapse, jako jo, protože my skutečně vlastní občany dusíme, omezujeme je, diskriminujeme je, nutíme je dělat věci, které prostě nechtějí dělat, vy jste hdy snaha o povinné očkování a podobně. K tomu výroky paní Pekarové, že vláda se nebude starat o občany, tak ať se teda nestará o žádné, teda jo, jako, anebo teda odstoupí, protože tam nemá co dělat. Ale já myslím, že takhle by to každý člen vlády neřekl, ale měli by se domluvit, co budou tady říkat navenek, abychom jim to mohli věřit. A navíc paní Pekarová není členkou vlády. Není členkou vlády, ale samozřejmě je jako reprezentantkou této politické reprezentace, že je součástí těch politických dohod, kdo bude dělat předsedu sněmovny a podobně. Takže paní Pekarová je jaksi, když to řeknu, je reprezentantem této vládní garnitury, protože byla tam zvolena na základě politických dohod. Když byla tehdy zvolena předsedkyní sněmovny, tak jsem tomu nevěřila. Stalo se. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím i paní doktorku. Tady je opět Jirka z Ostravy Poruby. A původně jsem nechtěl volat, ale zaujalo mě, že paní doktorka mluvila o nějakém bombardování na Ukrajině, v určité oblasti Ukrajiny, tak bych se jí chtěl zeptat, které konkrétní bombardování na Ukrajině má na mysli, anebo bych se spíše obrátil přímo na vás, pane Kapale, vy jste tady měl několikrát pana Kolera jako host. A nepamatuji si, že by mluvil o nějakém bombardování na Ukrajině. Když tak mě opravte, možná mám milou představu o definici slova bombardování, jakože letí bombardéry naložené bombami letadla a dělají nálet, tak jak to známe třeba z druhé světové války. Takže pokud mi něco uniklo, mě prosím klidně opravte, jestli něco takového na Ukrajině. Děkuji panu Jirkovi, slyšela jsem dobře Jirka, panu Jirkovi, já jsem hovořila v obecné rovině, já jsem neříkala, že se tam někde bombarduje, já jsem právě naopak říkala, že čekám, že budeme pomáhat lidem z oblastí, kde se prokáže, že se bombardovalo, kde se střílí, kde prostě je skutečně válečný stav a že by neměl stačit jenom pas Ukrajiny pro to, abychom tady všechny přijali, kdo prostě si to usmyslí. Takže to byl jenom, bych řekla, řečnický obrat, protože na toto zaprvé nejsem odbornice. Vím, že samozřejmě tam nějaké manévry probíhají, nebudu říkat, že se tam neděje nic, to je prostě nesmysl, ale čekala bych právě, že to budou vědět naši vládní činitelé, naši vládní odborníci a řeknou pravidla, ano, na naše území přijmeme lidi, kteří jaksi prokáží, že fyzicky bydlí tam, kde probíhají boje a že my budeme vědět, kde ty boje probíhají, což si myslím, že bychom vědět měli. A že to tam vědí. A takže právě tím, že se to nekontroluje, tak jsem hovořila o tom, že bych se to kontrolovat mělo a že by opravdu jsme měli poskytovat pomoc těm, kdo to skutečně potřebují. Že tam někde skutečně něco probíhá a střílí se tam a tak dále, to víme. To já nebudu říkat, kterých oblastech, že to nevím. A teď dokonce jsou různé takové ty historky, že tam se řeklo, že ti jsou mrtví vojáci, oni potom nějak obživli a vrátili se. Jako, je to už takové celé prostě, bych řekla, nepřehledné, nesrozumitelné. V každém případě tam rozhodně nejsou jednoduché situace a skutečně mohou být oblasti, z kterých by bylo lépe, pokud bych byla mámou, tak zbalím děti a uteču. Ale tohle se právě u nás vůbec neřeší. U nás stačí, já jsem to komunikovala s těmi děvčaty, co dávají ty finanční příspěvky, že tam prostě znám tu veřejnou zprávu, říkám, děvčata, jak to probíhá, tak v podstatě oni jenom prokážou se, jak si pasem, dokonce byly i snahy, že ti
uprchlíci se snažili jít na více míst, aby vyinkasovali více peněz. Hmm. Naštěstí to se tedy podařilo nějak zachytit, a takže se to nedělo v praxi. Ale že sem prostě přijede maminka se 4 dětmi a nikdo se jí neptá, z které oblasti je, proč je, a poskytneme jí okamžitě všechno, je prostě opravdu podivné. Takže to bombardování bylo zmíněno v tomto smyslu právě, že bychom měli vědět, kde se bojuje, kde skutečně probíhají tyto situace, nebo kdo někdo preventivně i předtím uteče, naprosto to chápu, udělala bych to samé, kdybych byla jako máma v této situaci, nebo člověk, nemusí být máma, prostě zbalím babičku a jedu tam, kde mi... Tak, slyšíme se? A nám vypadl zvuk, takže vážení přátelé, paní doktorka Zvěrtek Hamplová se nám ztratila. Já ji zkusím ještě jednou zavolat tedy. Ne. Tak je to mimo. Je to... Takže spojení není k dispozici. Takže naštěstí nám to vypadlo až na konci našeho pořadu. Tak já teda se s vámi, vážení přátelé, rozloučím. Paní doktorce zavolám potom na telefon, protože abych se s ní rozloučil a poděkoval za naše vystoupení u nás na rádiu. No a předám vysílání tedy dalšímu studiu Svobodného rádia. No a jenom bych chtěl upozornit, že v pondělí od 17 hodin budu mít pořad na dopisy posluchačů. Budu hovořit i o tom usnesení hlasování ve sněmovně na vyšetření masakru v tom městě Buči. A budu o tom hovořit, jak to vlastně bylo. No a od 20 hodin tady bude o tom hovořit určitě i Tomio Okamura. Takže já se s vámi zatím ze studia Beta pro dnešek loučím. Říkám, vypadlo nám tady spojení a tak předám vysílání dalšímu studiu. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.